jsou všechny, co mám rád, plný mý sám. Co pak zjím sám, tolik koláčů. Dobré odpoledne, já vás tady všechny vítám. Jsem ráda, že jste přijeli, přišli, pozvali jste všechny své příbuzné. Doufám, že si užijete dnešní pohádku. Já vám asi nejdřív teda budeme doufat, že Krakonoš se umoudří a přestane nás strašit a že nám nebude pršet. Dopoledne jsme měli neskutečné horko, potili jsme se, bylo hrozně. Teď už je to o fous lepší, ale trošku se bojím těch mraků. Nicméně, nevím, jestli jste někdo podle propriet a podle rekvizit poznal, jakou budeme hrát pohádku. A zkusme ty mladší. Ne maminky, babičky, někdo z dětí poznal? Ty ne, ty to víš. Ty mladší. Ty mladší. Stále ty mladší. Tak to necháme. Ty mladší. Pořád ty mladší. Tak když napovíme, že jsou to tři kamarádi. Nevidím, na koho? Ještě jednou? Tři bratři. Jsou to tři kamarádi, nejsou to bratři. A ti tři kamarádi se rozhodli, že zachrání princeznu, kterou má v moci. Výborně! Paráda. Takže pohádku jsme si rozklíčovali. Co se týče školního roku, tak jsme měli spoustu zážitků. Myslím si, že vás pravidelně informujeme pomocí aplikace, že všechno vidíte, co jsme zažili. Z těch největších bych asi připomněla Halloween, který jsme měli v parku. Měli jsme ho poprvé společně se všemi ostatními školkami. Účast byla velice hojná a pro nás je poučení pro příští rok, že musíme udělat ještě více kartiček, protože nejenom, že přišly naše školkové děti, ale přišly i školní děti. Další velkou akcí byl první školkový ples, za který vám chceme poděkovat, protože jste děti úžasně připravili. Opravdu holčičky měly šaty, kluci měli kravatu, motýlky a myslím si, že si to všichni náramně užili. Ještě nás čeká poslední akce v letošním roce, ta je pro vás zatím utajená, předpokládám. A to bude školková olympiáda. Bude to olympiáda, které se zúčastní zase všechny děti ze všech tří školek. A myslím si, že to bude velká akce. A na její realizaci jsme potřebovali trošku zvětšit finanční obnos, s kterým školka disponuje. A oslovili jsme sponzory. Sponzorství se nám povedlo, takže jsme vlastně naše sny a představy mohli uskutečnit, myslím si, do posledního puntíku. Určitě by se to dalo ještě zvětšit, stejně tak jako ples a ostatní akce. Takže malá prosba na vás, když byste se v příštím roce chtěli nějak vypodílet, ať finančně nebo jinak na nějakých našich akcí, budeme za to velice rádi. Za pár dní nám skončí školní rok, pro někoho už je to ten poslední rok ve školce. My těm našim předškoláčkům přejeme mnoho štěstí, vám pevné nervy, protože ta škola nebude jednoduchá, ale určitě to všechno zvládnete s úsměvem na tváři. Budeme moc rádi, když se na nás přijdete podívat, i když už to nebude každý den, ale když nám přijdete ukázat vaše úspěchy ve škole, děti se přijdou pochlubit s vysvědčením. Zažili jsme toho s nimi velmi mnoho, takže budeme opravdu rádi, když se z těch jejich úspěchů budeme moct radovat i nadále. Teď už asi mi nezbývá, než vám popřát krásné prázdniny, ve zdraví, aby se nikomu nic nestalo a abychom se tady v příštím roce sešli plní síly, energie, odpočatí. A teď už si užijte chviličku s naší pohádkou. Byl jednou jeden král a ten měl jediného syna. Když princ dorostl, dal si ho král zavolat a řekl mu: jsem už starý, dnes umřu a chtěl vidět tvoji princeznu. Běž na věc a vyber si nějakou princeznu. Zvuk
našem království se koná dnes bál. Řekněte mi, kdo by o to nestál. Pojďte, už to začíná, ať to stihnete. Pojďte všichni s námi. Princezny, princezny na bále, střevíčky, šaty i korále. Princ poslechl a šel. Když odemkl komnatu a prohlížel si obrazy, spatřil v rohu ještě jeden, 13. zahalený bílým závěsem. Odhrnul závěs a strnul údivem. Z obrazu se na něj dívala pana tak krásná, až se mu zatajil dech, a srdce ho rozbolelo láskou. Tu chci a žádnou jinou. Žádnou jinou. Když svému otci řekl, jak se rozhodl, starý král zesmutněl. Spadně jsi si vybral. To hlídá zlej caroděj
jdi a zkusí osvobodit a vlád se mi zdrav. Princ se tedy rozloučil s otcem, vyskočil na koně a vydal se na cestu. Jel a jel a třetí den dojel do temného a hustého lesa. Ať se rozhlížel, jak rozhlížel, nemohl najít cestu ven. A jak tak bloudil houštinami, najednou před ním stál člověk. Hej, pane, vente mě do služby, nebudete litovat. Umíš. A nejdřív mi ukáž cestu z lesa. Jsem dlouhý a umím se natahovat. A dlouhý se začal natahovat a natahovat, až byl vyšší než nejvyšší borovice. Rozhlédl se, pak se zase svrštil, vzal koně za uzdu a vyvedl prince z lesa ven. Kdo jsi? To je náš druhý kamarád. To je náš druhý kamarád. Kdo jsi a co umíš? Jsem široký. Umím se roztahovat. Roky začal nadýmat břicho, rozšiřoval se a rozšiřoval se a bylo to, jako by se do všech stran valila hora. Pak si odfoukl, až se lesy ohýbaly a byl zase takový jako prvé. A tak už měl princ služebníky dva. Brzy přišli do divokých skal a tam potkali člověka, co měl zavázané oči. Princ se tomu podivil. Tady je náš třetí kamarád. Kdo jsi a proč máš zavázané oči? Já jsem bystrozraký a vidím i se zavřenýma očima. Když si sundám šátek a na něco se podívám, všechno se to rozpadne. Ty jsi dobrý chlapík, vemu tě taky do služby. Se všichni vydali do železného zámku, aby vysvobodili krásnou princeznu. Šli dlouho, najednou, kde se vzal, tu se vzal, stál před nimi čaroděj. Za ruku vedl krásnou, překrásnou panu. Byla to ta, kterou princ viděl doma na obraze. Čaroděj se zasmál a řekl: ha, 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 ha. Vím, proč jsi přišel. Dostaneš princeznu, když jí si noci uhlídáš nebo zkameníš.
Princ nemohl od krásné pany odtrhnout oči. Mluvil na ní, ale ona neodpovídala. Ani se na nikoho nepodívala, jako by byla z mramoru. Opravdu je krásná, když ji neuhlídám, tak s kamením. Nebojte se, pane, my vám pomůžeme. Jak řekli, tak udělali. Jenže co to bylo platné, když za chvíli všichni usnuli, jako by je do vody hodil. Když se ráno probudili, byla pana ta tam. Co jsi se nám ztratila? Nebojte se, pane, my vám pomůžeme. Tamhle odsud je daleko les a v něm je strom. Na tom stromu je ořech a v tom ořechu je princezna. Na stejné zemi, co my, bydlí tu s námi stromy. Mlčí a hledí si svého listíčka zeleného. Na stejné zemi, co my, bydlí tu s námi stromy. Mlčí a hledí si svého listíčka zeleného. Na stejný zemi, co my, zadík z nevědosti dovolí. Máš tu teplej a soslíce, jestli bych nechtěl být dřevinou, na sobě mít šaty z kůry, dívat se na všechno z hůry. Když na močníci ořechu medu, ve věci náhle do medu, vjede do mě strašná síla, přebral bych i krokodýla, když na močním ořechu medu. Měl jsem tuhle karamole jak krom, předkladíš mi pak ostatný strom, matla řekla,
zvládne to jeden, já si jeden vlašák zvedem, jako kůlko odhodím z mých stron. Jo, ozek ze skořáku, zlatý mec v kůlu, rázek patří mezi chlánky, co mě z mých snů. Mám výdrž po ozeku, mám píl včelí, celožívám celou střechu, kdybyste chtěli. Já mažu svou zem neudloužil hned, těch odehnů a hledů, co jsem snědl. Teprv dneska madla to, že jsem pravým odřechům a je na mě sladká jako med. Když do bytu nám vnikly ta obrezí, zrovna jsem si vedil vezí. Jednou jsem vlepil ránu, druhej dostal do šimpánu, kam pak na mě vnikl. Jo, ozek ze skořáku, zlatej mec z kůlu, rázem patří mezi chvánky, co neznají snů. Mám výdrž po ořeku, mám bílý včelí, přeložívám celou střechu, kdybyste chtěli, ovšem jen, kdybyste. Thank you.
ten strom a tam je ten ořech. Ještě nemáš vyhráno. Když si další nos neohlídáš, tak skameníš. Nechal prince a jeho služebníky hlídat panu nanovo. To se ví, že v noci zase všichni usnuli, jako by je očaroval. Když se ráno probudili, byla pana ta tam. Co si počne? Princezna se nám stočila. Nebojte se, pane, my vám pomůžeme. Tamhle je hora a v něm je drahý kámen. V tom kamenu je princezna. Zdědil sílu skát. Kámen v říčním proudu stál. Ví, kdo koho měl rád, poznal pýchu i pád. Ať byl odvád, až přijde ten, kdy zavolá.
dětem i zavolatě starý os. Ještě nemáš vyhráno, když jí poslední noc neohlídáš, tak skameníš. Nechal prince a jeho služebníky hlídat panu nanovo. To se ví, že v noci zase všichni usnuli, jako by je očaroval. Když se ráno probudili, byla pana to tam. Co si počne? Princezna se nám ztratila. Nebojte se, pane, my vám pomůžeme.
odsud daleko je moře a v tom moři je prsten a v tom prstenu je princezna. Voda má, rozpuštěné vlasy, voda má, rozpuštěné
nedejte oslepnout prastaré zrcadlo hvězd. Položil jsem na břeh a pil a pil, až voda v moři opadla. Ráno sotva se začalo rozednívat, vyhlížel princ, proč se jeho přátelé nevracejí. Železné dveře se rozletěly a čaroděj byl tu. Rozhlédl se komnatou, a když neviděl krásnou panu, strašlivě se zasmál. Ha, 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 ha. Přestan doufat. Zvednu hůlku a aj z tebe kámen. Celý zámek se otřásl v základech a tak se tři přátelé s mladým králem upřímně rozloučili, popřáli mu šťastné králování a jistě se dodnes potulují někde po světě, aby pomáhali těm, kdo si jejich pomoci zaslouží. Děkuji za záchranu. Vydržte rodičové, protože já bych ještě chtěla něco říct.
Za jedno tady mám nastoupené paní učitelky, mám tady i provozní zaměstnance. A protože jsem děkovala všem, kdo školce pomáhají, tak chci poděkovat i jim, protože oni si to zaslouží nejvíc. Myslím si, že to víte všichni dobře. Musím říct, že jsem za ně velmi ráda a že to je tým snů. Je bezva, když pracujete s lidmi, na které se můžete spolehnout. A když víte, že jsou vaší oporou. A já můžu říct, že i přesto, že každý den není úplně slunečno, tak ale vždycky nám to sluníčko vyjde. A i když to vypadá, že to někdy drhne, tak vím, že mám kolem sebe lidi, na které se můžu stoprocentně spolehnout. Takže vás prosím o velký potlesk a já jim za to mnohokrát děkuju. A aby toho děkování nebylo málo a loučení, tak mi dovolte z tohohle místa jménem všech paní učitelek i provozních zaměstnanců, abychom řekli ještě jednu věc. Dlouhé roky jste tady potkávali paní ředitelku Vladěnku, poslední dva roky jste potkávali paní učitelku Vladěnku. Její chvíle v naší školce jsou bohužel sečtené a ona odchází do velmi, velmi zaslouženého důchodu, kde bude odpočívat a věřím, že příští rok si sedne vedle vás a poprvé bude na tuhle pohádku koukat jenom v roli diváka. Budeme moc rádi, když ji tady budeme dál vídat a já jí chci především poděkovat za to, že mi dva roky byla oporou a pomáhala mi a hlavně za to, že tady mnoho a mnoho let byla oporou vám, když jste byli malí, věřím, a teď oporou vašich dětí. Takže ještě jeden velký potlesk pro ní, prosím. Dvěmi lety se mám tady s dojetím oznamovala, že bude nová paní ředitelka. Nová paní ředitelka nastoupila a myslím si, že je správná, dobrá, schovývavá, empatická a vše zvládá úplně perfektně na jedničku. Dneska vám tady s dojetím, jestli jsem to nečekala, že to nastane, chci ještě jednou moc a moc poděkovat. Poděkovat všem mým bývalým, teda zatím ještě nynějším chvíli, pracovnicím a kolegyním, se kterými se mě také báječně pracovalo. Vždycky jsme dokázali být tým a dokázali si být oporou, i když, jak říká paní ředitelka, někdy to skřípalo. A samozřejmě to skřípe všude, ale vždycky jsme došli ke zdárnému cíli a vždycky jsme došli k tomu, aby ty děti se u nás měly krásně. Moc děkuji. Tak a nyní už si můžete vzít děti, můžete je pochválit za tu neskutečnou práci, kterou mají za sebou a dát si zasloužené občerstvení. Všechny, co mám rád.